Question for you, babe. If it ain't love, why does it feel so good? Why does it feel so good? Tak kde už je? Už tady na něj čekám, jsem stihnout to Silvestra. Je, nahrával to. Jo, čau, ty Dave, myslím. Ano. Jo, posaď se. Jo, jasně, děkuju. Tady máš vodu. Dík. Nemáš něco tvrdšího? Prosím? Nemáš něco tvrdšího? Tvrdšího? A prosím tě. Dělej, napij se. Musíme zapít našeho Silvestra. OK. OK. Tak. Já počkám, až to zapne. A. Oh, kámo, luxus. Když přijde. Onem, no tak. Přijď. Tak pojď, ne? OK. Aha, počkej, my toho Silvestra děláme ráno, kurva. Kdo to stapl?